Co plánu? A teď jakože jedna rodina, ale nevíme to. Stávej, vole. Jelej, stávej. Co? Ty musíš stávat do práce, nebo co? Co děláš, že jaký práce? Vašek Matějovský už nemusí předstírat, že v jedné rodině bude jen na oko. V další sezóně se stane jednou z nových posil seriálu a jeho postava se bude jmenovat Vilém. Vašek nám už teď exkluzivně prozradil, co od něj můžeme očekávat. Vilém je takový střelený pako. Vilém je hodně jako rychlej v myšlenkách. Často udělá prostě něco, co jemu přijde normální, ale na ostatní to působí moc jako hr. Dokonce exkluzivně ukázal, že Viléma čekají různé nepříjemnosti, které tak ale úplně nebyly napsané ve scénáři. Tý postavě Vilémovi se dějou zranění, které ale způsobuju já jako herec. Že jako já při natáčení něco dělám, hraju Viléma, ale mně se něco stane. Takže spíš chudák Vilém, trpí kvůli mně. Myslím, že jsem si v Řecku rozrazil palec. Jak je palec, tak jak je takhle jako nehet, takhle, tak tam je taková jako taková ta kůže takhle vedle toho nechtu. Tak ta se mi takhle jako odevřela a takhle mezi tím nechtem a tou kůží jsem měl prostě díru do palce, do masa. A pak ještě něco, už je něco. Já už to moc nepočítám, ty zranění. Herec přiznává, že natáčení jedné rodiny je díky němu totiž plné napětí a někdy je to takový malý survivor, ze kterého on sám musel odstoupit kvůli zranění kolene. Je potřeba říct, že natáčení jedné rodiny je divoká záležitost, že tady je voda, na které točíme. A nikdy se prostě stane, že ta loď se překlopí, což se stalo třeba dneska. Tak produkce není úplně nadšená dneska, ale to není můj problém, že jo. Vaška Matějovského očekávejte už brzy v jedné rodině, do té doby sledujte nové díly každé úterý ve 20.20 na Nově a o týden dříve na Vojo.